Srovnávací výzkum Město pro biznis, který již čtvrtým rokem vyhodnocuje podnikatelské prostředí v 227 obcích České republiky, vyhlásil také města s nejlepšími podmínkami pro podnikatele Jihomoravského kraje. V konkurenci 21 jihomoravských měst letos Hustopeče dosáhli výborného výsledku a získali titul druhého nejlepšího místa pro biznis. Potenciál ve všech městech České republiky, a to na základě 50 kritérií, které jsou rozděleny do 6 tematických oblastí. Je to podnikatelské prostředí, kvalita lokality, cenové podmínky, podmínky pracovního trhu, přístup veřejné správy a samotný průzkum mezi podnikateli. Co se týče letošního ročníku, tak Hustopeče bodovali především díky nízkým cenám a dobrému vysvědčení, které vystavili podnikatelé své radnici. Druhé místo v rámci Jihomoravského kraje je velmi slušné umístění. Já věřím, že je to i díky rozhodnutí směřovat naše město, no město a nakládání s majetkem tam, že nebudeme podnikat s majetkem, ale budeme vytvářet příležitosti pro podnikatele a živnostníky v našem městě. Tím směrem se ubíráme, děláme pro to všechno. Hustopeče se stejného srovnávacího výzkumu zúčastnili již po šesté a skok z loňského 9. místa na letošní místo 2. příznivě ovlivnilo hned několik faktorů. Výrazného posunu na přední příčky dosáhli Hustopeče i díky investicím do infrastruktury, která přímo podporuje rozvoj turistického ruchu. Získali výborné kladné hodnocení v kategorii cenového prostředí pro obyvatele i podnikatele, a to s přihlédnutím k cenám pozemků, bytů, ale i cenám nemovitostí určených k podnikání. Já chci především Hustopečím poblahopřát jak umístění ve finálové trojce z pohledu celého Jižní Moravy. Svědčí to určitě o tom, že v Hustopečích je vedení radnice nakloněno dobré komunikaci a spolupráci s podnikatelským sektorem a konečně určitě i celé zastupitelstvo. Já jsem jako hejtman dnes řekl, že každý jeden výsledek mě bude těšit, protože to fakticky znamená, že je to vždy kus Jižní Moravy, kde dobře komunikuje veřejná sféra s biznisem, kde se daří novým investicím, kde vznikají nová pracovní místa. To si myslím, že v téhle docela ekonomicky obtížné době jsou vždycky ty nejlepší možné zprávy. Součástí slavnostního vyhlášení výsledků srovnávacího výzkumu Město pro biznis Jihomoravského kraje 2011, jehož vyhlašovatelem je týdeník Ekonom, bylo uděleno i několik zvláštních cen. Město Hustopeče získalo speciální ocenění za nejméně znečištěné ovzduší.